Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 14. července 2020. My začneme naše putování naproti proudu Parlamentních listů článkem z 10. července, který má titulek Druhá vlna epidemií v režii globální oligarchie, prorocká výroční zpráva banky bank, regulace a kontrola nad občany roste, bez ohledu na místní vlády, v souladu se zájmy bažin, globalizace si cestu najde. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Redakce Protiproud přináší komentář k výroční zprávě Banky pro mezinárodní vypořádání, která vysvětluje síčkování médií v souvislosti s očekávanou v uvozovkách druhou vlnou pandemie koronaviru. Média neustále pozvolna připravují společnost na novou druhou vlnu koronaběsů. Zprávy se postupně zaplňují příběhy o zpřísnění pravidel hygienické kontroly v Izraeli, Španělsku a dalších zemích v důsledku nových ohnisek nákazy a Čínu začínají děsit Dýmějovým morem ve vnitřním Mongolsku. Kdo to neví, Dýmějový mor již není nebezpečný a jak ve vnitřním čínském Mongolsku, tak i v samotném v uvozovkách vnějším Mongolsku se nachází přirozený zdroj této choroby, kterou šíří hlodavci. Dýmějový mor již dávno ztratil svoji patogenitu a je léčitelný současnými antibiotiky. Nicméně, jak vyplývá z výroční zprávy Banky pro mezinárodní vypořádání BIS, nová koronavirová panika již byla odstartována. Výroční zpráva BIS byla zveřejněna 30. června. K tomu je třeba dodat, že BIS je nadnárodní instituce a pokud všem známý americký federální rezervní systém FED v uvozovkách působí za oceánem, pak BIS ve švýcarské Bazileji předepisuje, co mají dělat všechny centrální banky rozvinutých, nerozvinutých i částečně rozvinutých zemí. Na základě BIS byl vytvořen bazilejský systém kontroly nad činností systému světového bankovnictví. Banka rovněž působí jako provozovatel Mezinárodního měnového fondu a Mezinárodní banky pro obnovu a rozvoj. BIS také řídí poskytování zotročujících půjček naivním zemím v uvozovkách usilujícím o demokracii a kontroluje jejich splácení. Nejdůležitější však je, že vypracovává doporučení, jež musí dodržovat všechny centrální banky, které jsou zakladateli BIS. Je jich celkem 62, včetně Federálního rezervního systému USA, Ruské centrální banky a České národní banky. Podtitulek Příprava nařízený chaos. Při představení výroční zprávy požádal generální ředitel BIS Augustin Carstens členské centrální banky, aby podali zprávu, jak plánují ukončit podporu svých ekonomik se završením pandemie COVID-19 a varoval, že finanční trhy nejspíše příliš benevolentně ohodnotily rozsah krize. Vzhledem k tomu, že celá historie v uvozovkách pandemie kopíruje plány amerických neokonzervativců, přesněji globální oligarchie, destabilizovat situaci v klíčových vazalských zemích s cílem zavést nucený digitální dohled nad jejich občany a posílit kontrolu nad jejich finančními a sociálními vazbami, vyžadují slova respektovaného superbankéře zvlášť pozornost. BIS ve své výroční zprávě uvádí. Centrální banky sehrály spolu s finančními institucemi a státními orgány rozhodující roli ve společné reakci na krizi COVID-19. Jinými slovy splnili plán předepsaný BIS.
Role úvěrové činnosti centrálních bank se významně rozšířila jejich snahou zmírnit dopady na ekonomiku. Prakticky to znamená, že regulátoři uvedených zemí dosáhli nové úrovně vlivu na stát a stali se tak účinným globálním nástrojem. Bezprecedentní neočekávané zastavení ekonomiky způsobené pandemií se z problému likvidity mění na podstatnější hrozbu platební insolvence firem a domácností a zasahuje zájmy mnoha lidí, čili půda pro řízený chaos je fakticky připravena. Pandemie se stala zásadní generační událostí, tvrdí Augustin Carstens. Podle jeho názoru bude v následující fázi krize prověřena dlouhodobá životaschopnost mnoha firem, zatímco síla pro zotavení bude záviset na vývoji pandemie a na tom, jak velké škody ve výsledku přinese. Ve skutečnosti se jedná o oficiální potvrzení pokračování koronavirové krize na nové a pro lidi citelnější úrovni, myslí si redakce Protiproudu. Podtitulek: Globální bankovní diktát, leč to nejdůležitější je soustředěno v následující větě ředitele BIS. Centrální banky znají dobře úkoly, před nimiž stojí, nakolik vyhlídky na vývoj světové ekonomiky jsou stále velmi nejisté. A je pravda, že některé z těchto problémů přesahují jejich pravomoci, dodal Carstens. Potvrdil tak plánovanou druhou vlnu COVID-19 a předurčil reakci centrálních bank na tuto událost s dovětkem, že se nebudou ohlížet na potřeby místních vlád. Augustin Carstens také poznamenal, že předtím, než se situace normalizuje a centrální banky začnou rušit podpůrná opatření, musí si proto připravit půdu. Všechno do sebe zapadá, zvláště s přihlédnutím k následující myšlence generálního manažera švýcarské banky. Strategii východiska bude obtížné rozhodnout, nicméně je třeba ji dobře promyslet, protože trh musí vědět, že pobídkové stimuly nemohou existovat věčně. Generální ředitel BIS je zároveň přesvědčen, že vlády budou muset i nadále poskytovat pomoc a předpokládá, že další finanční prostředky pumpované do finančního systému budou pravděpodobně vyvolávat inflaci. Podtitulek: Bazilejské proroctví. Carstens vedle toho vystupuje jako v uvozovkách prorok, když hovoří o možném opakování podobné hospodářské situace jako po druhé světové válce. Ta nastane, pokud vleklá pandemie zanechá nad očekávání velký otisk jak v globální ekonomice, tak v politické sféře. Klíčovým vyjádřením je tu vleklá pandemie. Prognóza banky má posílit roli státních regulací v předních ekonomikách. V takovém případě výrazně vzroste státní dluh i podíl veřejného sektoru na ekonomice, zatímco globalizace bude nucena značně ustoupit. Z toho tedy vyplývá, že jedním z klíčových bodů při posuzování situace ze strany BIS jsou očekávané změny režimů v řadě zemí zaměřené na posílení byrokratického aparátu a distancování se od Bruselu jako centra rozhodování v Evropské unii. Přímo se to týká zejména Německa. Jehož kancléřka Angela Merklová je připravena vyjít vstříc Rusku při stavbě Nord Stream 2, která bude pravděpodobně obnovena začátkem srpna tohoto roku. A to představuje velkou ránu pro zájmy bankovních globálních elit. Augustin Carstens tak slovně připustil narušení plánů neokonzervativců, pokud jde o cesty rozvoje globalizace, ale to neznamená, že by se světové elity rozhodly opustit myšlenku budoucí světové vlády, všeobecné digitalizace a úplné kontroly nad občany. Pro své cíle jednoduše zvolí jinou cestu.
tak o tom, že v důsledku koronaviru by mělo pravděpodobně docházet k posilování národních států a k obnově zemědělství a také lehkého průmyslu. Jsme mluvili již mnohokrát a to, že globální elity neboli globální prediktor neopouští své zrůdné plány na zotročení lidstva, o tom jsme hovořili také a i obsah toho článku, který jsme četli, oběma dvěma těmto tezím odpovídá. Pojďme se teď podívat na to zemědělství a doufejme, že se začíná blýskat na lepší časy. Dnes vyšel v Parlamentních listech velký rozhovor s panem Velebou. Veleba, bída a zmar. Cizí markety manipulují Čechy jako Václav Moravec. Soběstačnost, zde jsou fakta. Porazit a vymazat pojmy potravinová soběstačnost, zvýšení podílu českých potravin v maloobchodní síti zkrátka nelze a v tomto smyslu se jedná o přírodní zákony, které platí i v dnešním globalizovaném světě, respektive jsou reakcí na totální globalizaci, která přináší světu ve své koncovce zkázu a zmar. Myslí si zemědělský odborník a publicista, bývalý dlouholetý šéf České agrární komory, bývalý senátor a zastupitel kraje Vysočina Jan Veleba. Otázka. České zemědělství je ve srovnání se Západem podfinancované a zaslouží si obecně větší podporu. Může pomoci například potravinová novela o povinném poměru českých potravin v obchodech? Ano, jde o novelu zákona číslo 110/1997 sbírky o potravinách, kterou velmi důrazně prosazoval a prosazuje spolu s poslanci zemědělského výboru poslanecké sněmovny předchozí prezident agrární komory ČR inženýr Zdeněk Jandejsek, který má za sebou letité zkušenosti z celé potravinové vertikály své firmy a moje odpověď je jasná. Potravinová novela, jak ji nazýváte, může výrazně pomoci českému zemědělství, potravinářství a zároveň mít pozitivní vliv na krajinu a její obyvatele. Ovšem za předpokladu, že bude schválena, což vidím jako problém, mě osobně těžko pochopitelný. Mám-li vyjádřit své pocity, které jsem otevřeně sdělil na nedávném Žofínském agrárním fóru, tak čeští, moravští a slezští zemědělci často končili svoje akce písní Ach, synku, synku. Byl jsem tehdy u toho a mohu říct, že nám to dodávalo sílu a určitě jsme to nespívali proto, abychom se dožili situace, kdy se budeme bát vyslovit pouhá slova potravinová soběstačnost nebo mírnější pojem zvýšení potravinové soběstačnosti. Míněno postupně, pozvolna, v průběhu mnoha let. Míněno něco, co je v dnešní západní Evropě naprosto samozřejmé, kdežto tady u nás omíláno médii, politiky, akademiky jako návrat ke komunismu, k státní plánovací komisi, snad ještě chybí postrašení carským samoděržavým. Ano, i takové argumenty mají naši politici ve svém repertoáru, není-liž pravda, pane poslanče Výborný. České potraviny budí emoce, podobně jako když Milan Zeman vyslovil větu Tato země je naše. To jenom na okraj připomínám jasné a zákonité souvislosti, které bych zařadil do skupiny přírodních zákonů, které nelze potlačit, změnit a boj proti nim je předem ztracený. Porazit a vymazat pojmy potravinová soběstačnost, zvýšení podílu českých potravin v maloobchodní síti zkrátka nelze a v tomto smyslu se jedná o přírodní zákony, které platí i v dnešním globalizovaném světě, respektive jsou reakcí na totální globalizaci, která přináší světu ve své koncovce zkázu a zmar. Pandemie koronaviru je jenom první varování.
Otázka. O osudu českých potravin na pultech našich obchodů nakonec stejně rozhodne zákazník. Má dostatek informací o českých potravinách? Obávám se, že český zákazník to nemá šanci rozhodnout. To by tam ty české potraviny musely totiž být a zákazník by nesměl být manipulován inzeráty, letáky a akcemi zahraničních obchodních řetězců. Stejně tak manipulátor Václav Moravec by se musel připravit a svůj pořad Otázky Václava Moravce vést objektivně a alespoň trochu odborně. Podobně by se museli chovat jeho kolegyně a kolegové v ČT i v Českém rozhlase. Opak je ale pravdou a je mimo jiné i jeho osobní zásluhou plus dalších dezinformátorů, že český spotřebitel je ovlivněn a nárůstu podílu českých potravin se bojí. Prý teď hned bude muset být na pultech 85% českých potravin, prý nebude sortiment, prý se výrazně zvýší jejich cena. Jakoby ku příkladu současné horentní ceny zeleniny měly ještě narůst. Té zeleniny, kde jsme to dopracovali na necelých 30% pokrytí spotřeby naší domácí produkcí, ke které tu rozhodně máme dobré přírodní podmínky. Podobně ovoce mírného pásma. Domácí produkcí uspokojíme pouze třetinu naší spotřeby. Aby mě i pan Prouza pochopil, nemluvím o banánech, pomerančích, ale o našem tradičním ovoci, které se tu pěstuje po staletí. Zejména jde o peckoviny a jádroviny, tedy švestky, třešně, jablka, hrušky, a kterých jsme měli ještě nedávno nadbytek. O čem má tedy zákazník rozhodovat, když domácí produkci neovlivní, byť by ji sebe víc chtěl? Maximálně o tom, že si tu dovozovou nekoupí a že bude hladovět? To určitě ne. On nerozhoduje, on spíše touží po tom českém a to je tak všechno. Další manipulátor, právě jsem ho zmínil, prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu, se otevřeně směje do očí autorovi odborných seminářů pro zákonodárce k tomuto tématu v České televizi a přisazuje si blábolem o jižním ovoci, které prý budeme muset taky pěstovat. Takové mají občané dezinformace o českých potravinách, v tomto případě o snaze českých zemědělců konečně pomoci postupně zvýšit zoufale nízký podíl českých potravin na pultech obchodů. Korunu všemu dává docent Tomáš Doucha, k 8 křížkům věku se blížící, stále nepostradatelný, na plný úvazek pracující v Ústavu zemědělské ekonomiky a informací, který v rozhovoru na serveru Seznam zprávy Chcete jen české potraviny? Zde je cena, kterou byste museli zaplatit. Ze dne 23.6.2020 píše, cituji, a když to všechno, co naše zemědělství s uvedenou podporou vyprodukuje, přepočteme na nějaké společné jednotky, na tuny zemědělské biomasy, na obilní jednotky nebo nějaké výživové jednotky, tak s překvapením zjistíme, že to s tou naší soběstačností není vůbec zlé. Fakticky se tu vyrábí o 30 až 40% více té biomasy, než jaká je každoroční domácí spotřeba. Snad by pan docent měl jenom upřesnit, kdeže je nejšťavnatější a nejvýživnější tráva, aby se jí naši spotřebitelé, občané, napásli. Takové vědce platí rezort Ministerstva zemědělství, kam ústav patří, z našich daní. K tomu není co dodat. Otázka. Například v Dánsku, ve Švédsku, Německu i jinde ctí zákazníci především výrobky ze své země a dávají jim při nákupu jednoznačnou přednost. Proč to neplatí i u nás? Dá se to nějak napravit? Budu replikovat, že v těch zemích by asi těžko snesly názory, že potravinovou soběstačnost zajistí produkcí biomasy a ještě je uváděli jako respektované agrární ekonomy.
Ve vašem výčtu zemí, které vedou své občany k úctě k vlastním výrobkům, bych s dovolením přidal zemi, ve které jsou místní potraviny doslova kultem a jejich konzumace obřadem, přičemž nejvyšší politici od ministrů počínaje po prezidenta republiky konče se předhánějí v oslavných ódách na jejich kvalitu a vyzývají občany, aby jim dali přednost. Tou zemí je Francie a každý, kdo tam v politice něco znamená, nesmí zůstat v hlasité podpoře domácích potravin pozadu. Moje otázka, dovolte mi jednu, zní. Slyšel a viděl snad někdo někdy u nás něco podobného ve veřejnoprávní České televize u Moravce? Neviděl, neslyšel, ale viděl vyvalené oči a slyšel otázky vytržené z kontextu na svou oběť a k tomu přitakávajícího spojence smějícího se oné oběti do očí. Abych byl adresný, řeč je o nedělním poledním pořadu České televize Otázky Václava Moravce 21. června v jeho druhé části. Oběť tehdejší prezident agrární komory ČR Jan Dejsek, smějící se spojenec současný prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu. Otázka. Jak podle vás vnímá česká veřejnost obecně práci našich zemědělců? Jsem si jist, že čeští zemědělci jsou vnímaní veřejností velmi dobře a že hodně lidí si v první fázi pandemie koronaviru, kdy se z ničeho nic zavíraly hranice, uvědomilo, co domácí zemědělci a výrobci potravin pro tuto zemi znamenají. Já si myslím, že přišel čas vzít po 30 letech po změně režimu a před možná stejně dlouhým obdobím rozkladu světového řádu, viz události v USA silně připomínající kulturní revoluci Mao Tse-tunga v Číně, zemědělství a zabezpečení dostatečného množství kvalitních českých potravin vážně. To ale znamená konec časů manipulátorů a rozeštvávačů společnosti typu zmiňovaného Moravce. Konec časů ČT09. Pokud se tak nestane, pak při dalším hospodářském otřesu typu světové pandemie se můžeme dočkat nikoli v sametové, ale květákové revoluce. Ta při nekontrolovatelném růstu světové populace, viz tabulka, dříve či později tak či tak přijde. Tato by ale byla skutečná a nefalšovaná. Mít svoje potraviny je zásadní pravidlo naší doby, naší suverenity a společenského smíru. No a teď je zde přiložená tabulka, která vypovídá o tom, jak roste světová populace. Je to docela zajímavé. 1 miliarda lidí na Zemi byla v roce 1804, 2 miliardy v roce 1927, 3 miliardy v roce 1960, 4 miliardy v roce 1974, 5 miliard v roce 1987, 6 miliard 1999, 7 miliard 2011, 8 miliard se očekává v roce 2024, 9 miliard 2037, 10 miliard 2056 a 11 miliard v roce 2087. Těch hlasů volajících po potravinové soběstačnosti je stále více a jsou stále silnější a já se domnívám a doufám, že touto cestou se už brzy vydáme. Odpovídá to logice věci a konec konců i cílům globálního prediktora a tím cílem je značné snížení spotřeby a i o ekologii se budou muset alespoň trochu rozumně začít starat, protože jinak to planeta také nemusí vydržet a globální prediktor je si toho vědom a jinou planetu, kam by se mohl odstěhovat, nemá, takže je nucen v určitých ohledech dělat i dočasné ústupky.
čili nedává smysl do budoucna, aby se vozily potraviny přes půl země koule, a to jak kvůli ekonomice a spotřebě zdrojů, tak i kvůli ekologii. Další zpráva je ze včerejších parlamentních listů a není vůbec příznivá. Šafránková SPD, Maláčová útočí, partner nechce na rodičovskou, přijdete o peníze. Ministryně za ČSSD pomáhá Evropské unii, aby u nás nezůstal na kameni kámen. Na stole je v uvozovkách nepřenosná rodičovská. Odmítnete půl roku po porodu nastoupit do zaměstnání a dát své děti na převýchovu na celý den do jeslí a školek? I zde pocítíte průvan v peněžence. Rozhodla jste se věnovat 3 roky života raději péči o dítě než kariéře? Preferujete mít rychle za sebou 3 děti a 2 roky čerpat více peněz a vrátit se do své profese zdravotní sestry? Máte výborně placené zaměstnání a dohodnete se s manželem, že je výhodnější, aby čerpal rodičovskou on? Postará se o vás manžel a uživí celou rodinu, protože nechcete každodenně otročit v práci, ale upřednostňujete výchovu dětí a jiné aktivity, například dobrovolnictví, charitu, anebo třeba i vlastní podnikání. To vše vám současný systém české rodičovské a dalších nástrojů umožňuje. Není samozřejmě ideální, ale ve srovnání se zeměmi západní Evropy mají české ženy skutečnou svobodu si zvolit, jestli a kdy chtějí jít do práce nebo být doma s dětmi. Podtitulek: Mezi pohlavími smažou rozdíly. České poměry jsou ale trnem v oku bruselským sociálním inženýrům. Vědí, že řada žen preferuje péči o děti před vidinou vratké kariéry, protože třeba preferují silné a kvalitní rodinné vztahy před ostrými podnikatelskými lokty. Sociální inženýři proto chtějí ženám a celé společnosti vnutit své rovnostářské praktiky takzvanou směrnicí Evropského parlamentu a Rady Evropské unie o rovnováze mezi pracovním a soukromým životem rodičů. Je to směrnice číslo 2019/1158. Kdybychom realizovali všechna doporučení Bruselu, vrátíme se kulturně zpět do 50. let minulého století, kdy ženy traktoristky a jeřábnice byly ideálem. Není proto divu, že ministryně Jana Maláčová vycítila příležitost a pod záminkou nutnosti aplikace evropské legislativy v tichosti připravuje revoluci v rodinné a sociální politice. Zbourá stávající funkční systém a na jeho troskách chce vystavět utopickou společnost, kde nebude mezi muži a ženami žádný rozdíl. Budou stejně pracovat, stejně pečovat o děti a stejně vydělávat. Zapomeňte, že byste si mohla zvolit svůj vlastní způsob života. Podtitulek: Do roka a půl, jinak milionové pokuty. Nebude chtít váš partner jít na rodičovskou? Přijdete o peníze. Vznešeně se tomu říká nepřenosná rodičovská. Nebudete chtít za půl roku po porodu nastoupit do zaměstnání a dát své děti na celý den do jeslí a školek, kde se jim dostane té v uvozovkách správné socializace? Přijdete o peníze. Prezentovat se připravovaná opatření budou takto. Dáme vám 300 tisíc korun z rodičovského příspěvku rychleji, aby vám neklesla životní úroveň. Směrnice samozřejmě obsahuje i pár dobrých věcí, ale ty v naprosté většině případů již dávno máme v našem právním systému zapracované. Směrnice o sladění práce a zaměstnání nám nařizuje změnit náš sociální systém do roka a půl a v opačném případě vyhrožuje milionovými pokutami. Podtitulek: Pracujícím rodinám naši mateřskou a rodičovskou.
Devastace české rodinné a sociální politiky pod záminkou sladění pracovního práva EU je nepřijatelný zásah do suverenity České republiky. Jaké by byly důsledky? Především zbavení českých rodin svobody zvolit si styl života. Toto sociální inženýrství spojené s převýchovou žen i mužů a konec konců i dětí oproti jejich tradičním sociálním rolím by se nutně projevilo i v propadu porodnosti přesně po vzoru západních zemí. Jde o v uvozovkách vzor, který rozhodně nesmíme následovat. V Česku dnes máme porodnost 1,7 dítěte na ženu. Výsledek je, že postupně vymíráme. Proto je třeba říct kategorické ne evropským sociálním experimentům a zvláště těm našim politikům, kteří s nadšením chtějí udělat z naší země a z našich lidí pokusné králíky. Pokud nebude možné aplikaci této směrnice zabránit, bude třeba alespoň minimalizovat její škody. Právní analýza jejího textu ukazuje, že z požadovaných povinných změn české zákony neobsahují pouze tři. Nepřenosnou rodičovskou dovolenou po dobu 2 měsíců, prodloužení tzv. Otcovské poporodní péče ze 7 na 10 dnů a zapracování flexibilní pracovní doby do naší legislativy. Tyto změny lze ovšem zavést jednoduchou novelou zákona, aniž by byl náš kvalitní fungující systém mateřské a rodičovské péče narušen či zničen. Tak to je o jeden dobrý důvod víc prchnout z Evropské unie. Další zpráva je také doslova do písmene tristní, nebudu číst zprávu celou, jenom nadpis. Facebook hrozí zrušením facebookové stránky Tomia Okamury, Radima Fialy i hnutí SPD. Tak vážení přátelé, to je svobodička. To je svoboda. Slova opravdu jak vyšitá. Tak teď si dejme zase naopak jednu snad dobrou zprávu. Vláda podpořila návrh senátorů zakotvit právo na obranu se zbraní v ústavě České republiky. Článek je ze včerejška z večera ze Sputniku. Česká vláda kývla na senátní návrh zakotvit v listině základních práv a svobod právo bránit sebe a jiné se zbraní. Ministryně spravedlnosti Marie Benešová o tom informovala na pondělní tiskové konferenci vlády. Podle jejich slov tomuto rozhodnutí předcházela v uvozovkách pestrá diskuze. Rezorty se však nakonec shodly na tom, že vysloví souhlasné stanovisko. Ministr obrany Lubomír Metnar dodal, že k tomu přispěl i vývoj bezpečnostní situace v Česku. Senát České republiky dříve schválil návrh zakotvit v ústavě právo na obranu pomocí zbraně. Listina základních práv a svobod by tak měla nabýt ustanovení, že právo bránit život svůj či život jiného člověka i se zbraní je zaručeno za podmínek, které stanoví zákon. Iniciátoři zákona uvedli, že právo na obranu života a zdraví bude povýšeno symbolicky. Senátor Zdeněk Hraba za STAN novelu také označil za ústavně právní vozovou hradbu proti odzbrojovacím tendencím v Evropské unii. Návrh dává ústavní rozměr právu každého bojovat o svůj život i za užití zbraně proti útoku. Území Čech, Moravy a Slezska lze z dlouhodobého hlediska považovat za relativně bezpečné. Přesto však dochází k individuálnímu násilí. Návrh ústavního zákona symbolicky do ústavního pořádku převádí morální zásadu, že zlu, což je i útok na život a zdraví člověka, se nemá ustupovat, ale naopak se vůči němu aktivně bránit, stojí v důvodové zprávě senátorů.
Připomeňme, že v loňském roce Česko neuspělo u Soudního dvora EU, když prosazovalo zrušení Bruselem schválené směrnice o přísnějších pravidlech pro nabývání a držení střelných zbraní. Brusel své rozhodnutí odůvodňoval záměrem zamezit teroristickým útokům, ale podle Česka byla pravidla příliš omezující pro majitele zbraní. Návrh českých senátorů má ještě posoudit poslanecká sněmovna. Není však jasné, zda to stihne do konce volebního období. Ke schválení novely je potřebná 3/5 většina hlasů v obou parlamentních komorách. Tak pokud to není jenom taková nějaká hra, tak je to přece jenom malý krůček k dobru občanům naší země, ale na druhé straně, pokud k tomu naše instituce sáhnou, tak je asi potřeba si položit otázku, z jakého důvodu. Nebezpečí, která hrozí, asi nebudou tak malá. Jak víme, tak doba je bouřlivá, procesy jsou velmi dynamické, čili ačkoliv by náš prostor neměl být tak zasažen uprchlickými vlnami jako třeba západní Evropa, tak ale vyloučit se asi nedá v tuto chvíli nic. Uvidíme, k čemu to všechno povede. No a další zpráva se mi zdá velmi dobrá, skoro vynikající. Zbrojařské impérium se vrací z Nizozemska do Česka. Článek vyšel na Seznamu zprávách dnes. Český miliardář Michal Strnad v uplynulých týdnech nechal zrušit mateřskou firmu svého zbrojařsko-strojírenského holdingu Czechoslovak Group v Nizozemsku a sloučil ji s českou skupinou. Sídlo svého podnikání tak vrátil do Česka. V roce 2015 založil Jaroslav Strnad v Nizozemsku mateřskou společnost pro svou tehdejší firmu Excalibur Group, o rok později ji pak přejmenoval na Czechoslovak Group. V době, kdy vznikala holdingová struktura Czechoslovak Group jako proexportně orientované skupiny českých průmyslových firem, poradci majiteli doporučili, aby založil matku v Holandsku z důvodů rychlejší vymahatelnosti práva či reputace vůči zahraničním partnerům, uvedl mluvčí skupiny Andrej Čírtek. Podle informací deníku N se nyní Strnadův syn Michal rozhodl o velký návrat domů. Nechal mateřskou firmu svého zbrojařsko-strojírenského holdingu Czechoslovak Group v Nizozemsku zrušit. Tím vrátil sídlo svého podnikání do Česka. Akcie nizozemské společnosti přecházejí přímo pod Czechoslovak Group, kterou Strnad vlastní. Podle Čírtka se po několika letech ukázalo, že holdingová struktura se sídlem v Nizozemsku není pro společnost výhodná a kvůli zjednodušení se Czechoslovak Group rozhodla pro její zrušení. Mluvčí nereagoval na dotaz deníku N, zda za založením společnosti v Nizozemsku mohly být tamní daňové výhody. Pouze uvedl, že koncern daní své zisky v Česku. Podle organizace Oxfam by Nizozemsko bylo jednou z 5 zemí, které splňují kritéria Evropské unie na zařazení do skupiny daňových rájů. Na tomto seznamu ovšem není, protože je samo členem Evropské unie, napsal deník. Mateřské společnosti svých firem má v Nizozemsku několik českých podnikatelů, včetně nejbohatšího Čecha Petra Kellnera. Firmy z Czechoslovak Group působí v automobilovém, železničním, leteckém i hodinářském průmyslu a vyrábějí zbraně, munici či speciální vozidla. Největší společností skupiny je kopřivnická Tatra Trucks, ve které drží Strnadův holding 65%. Provozní zisk Czechoslovak Group loni meziročně vzrostl o 53,7% na 2,97 miliardy korun.
tržby se zvýšily o 21,3% na 28,5 miliardy korun. Tak si myslím, že to je zpráva výborná a že další firmy by mohly následovat a opět by to odpovídalo tomu trendu, o kterém jsme hovořili, posilování národních států, to znamená návrat některých podniků ze zahraničí, obnovování zemědělství a obnovování lehkého průmyslu. Druhou odvrácenou stranou této dobré zprávy by mohlo být, že globalisté toto povolují proto, že chtějí cosi jako obnovit Rakousko-Uhersko 2, byť ne ve stejných hranicích jako tehdy, a že by tato firma, která se zase vrátí do Čech a bude tady danit, takže by vlastně byla posilováním zdrojové základny ne České republiky jako takové, ale zdrojové základny celého Rakousko-Uherska 2, ale zase to, co se vytvoří, až se rozpadne Evropská unie, nebo jestli budou některé státy, jako například V4, V4+, a podobně z unie vystupovat, na to si teprve musíme počkat, to se teprve uvidí. A o tom, jak bude svět nadále uspořádán, rozhodne až nová Jalta. Teď se to teprve všechno v zákulisí utřásá. Důležité pro to, jak bude do budoucna vypadat svět, je schválení změn v ústavě Ruské federace. Mnoho procesů probíhá také ve Spojených státech amerických. K tomu se ještě za chvíli dostaneme a vůbec všude ve světě je v uvozovkách veselo. A mně v této souvislosti připadá více než pozoruhodné to, že o urovnání vztahů mezi Českou republikou a Ruskou federací bude jednat člověk z Hradu, bude to pan Rudolf Jindrák, ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta republiky. No a naskýtá se i otázka, zda bude jednat jenom o nás, jestli jeho mise toho neobsahuje případně mnohem více. Uvidíme, necháme se překvapit. Teď zpráva nesmírně důležitá, kterou se nedozvíte nejen na českém mainstreamu, ale i na české alternativě, a dokonce jsem ji nenašla ani nikde jinde na zahraničních serverech, ale je to pro nás nesmírně důležité. Titulek článku zní: Maďarsko připravuje spiknutí, přímo je tady použito slova plot, takže spiknutí, aby překazilo plány Ursuly von der Leyenové ohledně koronavirové, my bychom řekli v uvozovkách, pomoci, finanční pomoci. A obsahem toho článku je přibližně následující. Ještě jsem zapomněla říct, že článek vyšel na serveru express.co.uk dnes. A článek napsal Joe Barnes, bruselský korespondent. Tak nevím, odkud tu informaci vzal, nicméně obsah toho sdělení té zprávy je přibližně tento. Viktor Orbán chce v Bruselu vetovat 750 miliardový balík, pokud nebude zastaveno vyšetřování a neskončí obvinění za porušování zákonů v Maďarsku. Dnes má zasedat maďarský parlament a vydat nařízení, které schválení té pomoci přímo podmiňuje ukončením obvinění. Orbán by tedy měl mít pověření přímo od parlamentu, a to je asi to hlavní. Otázka je, jestli se nepřidají také Poláci, protože ti mají s Evropskou unií podobné problémy. Takže naděje na neschválení té v uvozovkách pomoci svítá.
opět nemůžeme říct nic jiného, než že uvidíme, jak to dopadne. No a na závěr se podíváme do Spojených států amerických. Na Parlamentních listech dnes vyšel článek s titulkem Teroristka a jiní výtečníci. Amerika objevuje, kdo stojí za Black Lives Matter. Americký server Heritage.org přišel s článkem, který rozkrývá zakladatele hnutí Black Lives Matter. V posledních 17 letech jsme byli svědky toho, že se šampion bolívarské revoluce zasloužil o demokracii a vytvořil férový a transparentní volební systém, uznávaný jako jeden z nejlepších na světě, míní jedna ze zakladatelek hnutí. Narušíme strukturu nukleární rodiny, jak je obvyklá na západě, psalo se v cílech hnutí BLM na jejich vlastních webových stránkách. Objevila se též zajímavá reportáž Fox News, která upozornila na teroristickou minulost spolupracovnice hnutí. Na americkém webu heritage.org vyšel článek, který rozkrývá agendu a pozadí hnutí BLM, které po celém světě nabírá na síle. Na začátku článku je uvedeno, že mnozí si hnutí spojují s ochranou života, svobody a honem za štěstím, obzvlášť u Afroameričanů. Firmy a jedinci, kteří si kvůli těmto důvodům přidávali hashtag BLM na svůj profil či dokonce dali hnutí peníze, dle Heritage přispěli radikální organizaci založené marxisty, jejichž cíl, nebo asi jejíž cíl prý není udělat Ameriku snem pro každého, ale naopak Ameriku úplně změnit. To, kdo jsou zakladatelé hnutí BLM, ukázal Heritage ve videu. Mnozí si myslí, že BLM je prosbou o rovnost před zákonem, ale za čím BLM doopravdy stojí? Pro zjištění se nepotřebujeme dívat dál než na jejich lídry, zněl začátek videa. Kdo jsou tedy ti lídři? Elisha Garza, Opal Tometi a Patrice Kellers. Tři afroamerické ženy. Následoval projev Kellersové z roku 2015. Ve skutečnosti máme ideologický rámec. Já sama a Elisha Garza jsme vycvičení organizátoři, jsme vytrénovaní marxisti, pověděla jedna ze zakladatelek hnutí. Následně se ve videu doporučilo navštívit webové stránky hnutí a přečíst si požadavky, které hnutí má, abychom se dozvěděli, jak hluboko proměna společnosti jde. Narušíme strukturu nukleární rodiny, jak je obvyklá na západě. Nukleární rodina, to je model soužití lidí, kdy v jedné domácnosti žije manžel, manželka a jejich děti. Podporou navzájem jako rodin a vesnic, které se kolektivně starají o sebe. Zněl jeden z požadavků. Nemůžeme si být jisti, ale je těžko uvěřitelné, že tato radikální agenda je to, pod co se většina podepsala, když sdílela hashtag Black Lives Matter na sociálních sítích, či že každý zaměstnanec, zákazník či akcionář ve společnosti Nike požaduje roztržení rodiny, pokračovalo video. Následovala informace o Garce, která měla vytvořit frázi Black Lives Matter v roce 2013, kdy byl George Zimmerman osvobozen. Zimmerman byl muž, který zastřelil černošského studenta Trayvona Martena a následně byl v roce 2013 osvobozen, což vyvolalo řadu protestů a poprvé se objevila hesla typu Black Lives Matter. Její kamarádka Kellers přidala hashtag Black Lives Matter, díky kterému se heslo mohlo snadno šířit skrz sociální média.
Tomety vytvořila digitální platformu blacklivesmatter.com. Dle Roosevelta Stilsna z výzkumného centra Kapitolu se skupina stala globální sítí v roce 2014 a z rozpočtu podporovaným projektem jakožto progresivní neziskovou organizací v roce 2016. Tato evoluce pomohla povzbudit agendu mnohem ambiciózněji než národní škrty v rozpočtu policie, zaznělo dále. Cíle organizace BLM jdou prý mnohem dál, než si myslí většina lidí. Prý jsou skryté, pokud nebudeme číst mezi řádky. Jejich radikální marxistická agenda se zaměřuje na nahrazení základních stavebních bloků společnosti. Rodiny, která se má nahradit státem a zničením ekonomického systému, který vytáhl více lidí z chudoby než jakýkoliv předchozí systém. Jejich plán je bídou, ne spravedlností. Musí být odmítnut, vyzval komentátor na konci videa. Dle článku se Opel Tometi v roce 2015 měla bratříčkovat s venezuelským marxistickým diktátorem Nicolasem Madurem, o jehož režimu napsala. V posledních 17 letech jsme byli svědky toho, že se šampion bolívarské revoluce zasloužil o demokracii a vytvořil férový a transparentní volební systém, uznávaný jako jeden z nejlepších na světě. Tak to by mi zrovna nevadilo, ale jdeme dál. Dále se v článku poukazovalo na partnerskou organizaci BLM, a to na Movement for Black Lives, která je známa pod zkratkou M4BL, která volá tedy M4BL, čili M4BL, která volá po zákazu všech policistů a všech vězení. Dále chtějí progresivní restrukturalizaci daňových zákonů na místní, státní a federální úrovni s cílem zajistit radikální a udržitelné přerozdělení bohatství. Kromě toho M4BL požaduje retroaktivní dekriminalizaci, okamžité propuštění a výmaz záznamů všech trestných činů souvisejících s drogami a prostitucí a náhrad za ničivý dopad války s drogami a kriminalizace prostituce. Tato agenda prý není to, pod co se většina lidí podepsala. V americké televizi Fox News v pořadu Tuckera Carlsona byla reportáž o tom, že fundraiseri v BLM jsou částečně teroristé. Oficiální primární skupina BLM je projektem jiné organizace Thousand Currents. Co je zajímavé, je to, že ve vedení Thousand Currents je Susan Rosenberg, což je odsouzená teroristka, která strávila 16 let ve federálním vězení předtím, než dostala od prezidenta Clintona milost v posledním dni v jeho úřadu, uvedl Tucker reportáž. Následoval rozhovor s Bernie Kerikem, bývalým komisařem a též mužem, který eskortoval Rosenbergovou od soudu do věznice. Kdo je Susan Rosenberg a proč je jednoznačné, že pracuje pro BLM? Tázal se moderátor. Prý je třeba jít zpátky do roku 2015, kdy BLM bylo skupinou revolucionářských marxistů. Je to skupina, která chce svrhnout vládu USA. Je to skupina, jejíž tři zakladatelky byly inspirované ženou Joan Chesimard, jejíž africké jméno bylo Asata Shakur, která žila v exilu na Kubě potom, co měla spáchat atentát na vojáky v New Jersey. Byla zapojena do řady bombových útoků a poprav policistů v New Yorku, San Francisco a jinde. To je to, kdo jsou. To je to, o čem to celé je, a to je to, co se snažím ostatním lidem vysvětlit v posledních 2 až 3 letech. Popsal Kerik.
V posledních týdnech jsme se měli dle Kerika dozvědět to, že Susan Rosenbergová je jedna z jejich fundraisingových guru. Susan Rosenbergová v roce 1985, když se podíváte na fotku, byla odsouzena za vlastnění stovek liber výbušnin. Byla zapojena ve velké Brinksové loupeži, kde byly zabiti policisté a členové ochranky. Byla zapojena v 19. květnové komunistické organizaci, která stála za hromadou bombových atentátů, například na Kapitol Spojených států amerických, Akademii námořnictva a řadu dalších míst po Spojených státech. Byla radikální revolucionářkou a byla propuštěna z vězení na svobodu. Dostala v poslední den vlády prezidenta Clintona milost. Po 16 letech vězení, kdy dostala 58 let, a teď je z něj pryč. Pro koho pracuje? Pro Black Lives Matter. Myslím, že tu něco chybí. Myslím, že Donald Trump by se měl dívat na hnutí BLM jako na teroristickou organizaci a myslím si, že je ohromující, že 200 amerických firem, které jsi zmínil, darovalo peníze této skupině, která chce svrhnout vládu, a pokud to nemůžeš vidět na tom, co dělají běžně každý den, pak je třeba se začít dívat na jejich spolupracovníky a na lidi okolo nich, protože tato věc jde až do 60., 70. a brzkých 80. let, kdy tito lidé, tito marxističtí revolucionáři, chtěli udělat převrat v této zemi. Zakončil rozhovor Bernie Kerik. Tak vážení přátelé, o co asi jde v tomto článku, respektive v tom, že tyto informace byly takto jasně odkryty, o odpis hnutí Black Lives Matter. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, předávám vysílání do studia Beta a těším se s vámi naslyšenou s druhým dílem otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze 6. července 2020 po 21. hodině po bleskových zprávách. Hezký večer.